Takže čau hrajčáci, já jsem Matěj Rineš a chtěl bych vás pozvat v sobotu na zápas s Bohemkou do Dělíčku. Ahoj fanoušci, já jsem David Doležal a dnes jsme si pro vás připravili soutěž. Budeme se hrát soutěž, je to stejně jako před týdnem, akorát budeme mít 7 pokusů. A ten, kdo prohraje, bude zvát vás fanoušky na zápas a ten, co vyhrál, bude dělat naše soutěž. Takže nakonec jsem vyhrál já. Měl jsem docela štěstí, bych řekl, protože tolik předem za sebou jsem v životě netrpěl. A tak si vychutnám tu příležitost a přenechám tady Matějovi slovo, aby vás fanoušky pozval na zápas proti Bohemce. Já jsem prohrál, protože jsem měl jednou břevno, ale chtěl bych vás pozvat v sobotu do Dělíčku. Myslím si, že to bude těžký utkání, protože Bohemka je na prvním místě. A myslím si, že když přijdete nás podpořit, tak je porazíme. Mějte se a vidíme se v sobotu na Dělíčku.